tak ta směna je pro nás dost problematická. My se ještě v rámci diskuze budeme ptát právě na to, jaký je záměr vedení města k tomu, jak využívat tu ubytovnu dál, protože ta možnost využití je velmi limitovaná tím, že tam nejsou dostatečná parkovací místa. Takže my se budeme dotazovat na to, případně si dovedu představit, že by v té ubytovně mohl být nějaký typ studentského ubytování, který není třeba tak náročný z hlediska parkování, ale budeme se na to ještě dotazovat a chápeme tu směnu velmi problematicky, protože nechceme, aby ta ubytovna zůstala jako danajský dár na bedrech našeho města. Tak já tu dohodu velice vítám. Myslím si, že už bylo hodně dlouho času uplynulo od toho, co jsme se rozhodli, že město o tu budovu stojí i z toho titulu, že tam nevznikne v režii nějakého soukromého privátního subjektu nějaká ubytovna pro nepřizpůsobivé, čeho se občané obávají. A tak jsem moc ráda, že město nemá dostatek bytů, tak určitě v tom novém objektu by měly vzniknout nějaké byty pro různé cenové skupiny, teda za různé nájmy, samozřejmě včetně těch dostupných. Je potřeba dobře promyslet, co konkrétně v tom domě bude a jak znám, ten jeho stav je potřeba vynaložit dost prostředků na celkovou rekonstrukci a přestrukturalizaci těch prostor. A teď jsem momentálně moc ráda, že se to konečně posunulo, protože pokud si vzpomínáme první dny války na Ukrajině, tak my jsme hned na druhý den jako diecezní charita obdrželi v podstatě klíče a spolu s pracovníky integračního centra pro cizince a našeho dobrovolnického centra a s regionálním ukrajinským spolkem, tak hned první víkend tam naběhla četa, uklidili jsme, postupně jsme vymalovali, vybavili ty prostory a pak se to zadrhlo. Takže mrzelo mě, že není město schopno tak rychle ty budovu aspoň vypůjčit, aby jsme tam mohli provozovat ubytování pro Ukrajince, což se naštěstí teďka posunulo, takže já budu ráda, že teď, když už ti lidé tam bydlí, takže se to vlastně převede do majetku města a město bude mít daleko volnější ruce ve využití ty budovy a rozhodně je potřeba, aby využilo i stávající dotační programy na rekonstrukci. Já jsem velmi rád, že to věřím dneska dopadne, že proto většinově zvedneme ruku. Já se to snažím tomu pomáhat celé volební období. Je to poměrně složitá záležitost, protože na začátku šlo o odprodej od státu, což se ukázalo, že je téměř nerealizovatelné. A pak jsme zjistili tu možnost, právě možnost výměny s fakultní nemocnicí, která zase poměrně složitě s účastí ministerstva financí, ministerstva zdravotnictví, fakultní nemocnice a města se v několika etapách zdá se podaří. No a jsme za to rádi, chtěli jsme to od začátku a sociální odbor na městě na tom zapracoval, má připravené využití, zejména pro sociální služby, čili počítali bychom tam zřejmě s ubytovnou, nějakými malometrážními byty a s možností tam poskytovat sociální péči, třeba takovou v uvozovkách ambulantní formou. Takže já si myslím, že město přesně takový objekt potřebuje a ten objekt navíc je v dobrém místě, stavebně je, řekněme, v pořádku a je potřeba tedy zrekonstruovat ty bytové jednotky a dneska v těch cenách, cenových relacích, i kdybychom do toho dali do každého ty bytové jednotky, a jich tam 120, třeba milion, tak za tyhle peníze bychom nic nepostavili, co by bylo pro sociální využití. Já bych začal od konce, jak bychom si představovali to využít. Tam je asi největší problém toho, protože podle současného územního plánu, když z toho uděláme byty, tak to nepůjde, protože tam není dost parkovacích míst. To je ten největší problém. Jinak jsem pro i proto, aby se dali teď peníze na to, na tu opravu, aby tam mohli být ubytovaní Ukrajinci, protože potřebujeme i posunout z naší městské ubytovny a uvolnit tak jako sociální byty pro potřební hradečáky. Takže to všechno, jo. Chybí mi prostě odvedení města, nějaké koncepční vysvětlení, jaký mají záměr, co s tím chtějí udělat, proč to tam je, ale podpořím to. Stejně jako teda všichni Piráti to podpoříme. Tak ta dohoda ve mně, můžu říct, vzbudila nadšení, protože samozřejmě směníme pozemky, ale město bude doplácet pouze 1,5 milionu korun a získá velký objekt, ve kterém budou moci být zřízeny buď sociální byty, nebo startovací byty, nebo cokoliv jiného. A vezmeme-li v úvahu to, že objekt Pilot 1, multifunkční dům,
nebude postaven, protože investor nám sdělil, že ho prostě stavět nebude a navíc se zříká jakýchkoliv sankcí vůči městu, takže městu se tam otevře další pozemek, který bude moci být ve spojení s tímto domem využit. Takže já to vnímám velmi pozitivně a v podstatě je tím uzavřeno 3,5 leté úsilí našeho vedení města, kdy jsme chtěli tuto ubytovnu získat. Jsem příznivec toho, aby jsme to změnili. Zaprvé ten objekt je dlouhodobě prázdný, nevyužívaný a to je velká škoda. Je tam velké množství malometrážních bytů, kterých je ve městě nedostatek a město, i kdyby tady nebyli ty ukrajinští uprchlíci, nebude mít problém je naplnit, protože tady je spousta lidí, kteří potřebují rozumné bydlení v malometrážním bytě, a takže si myslím, že to uplatnění se najde. Mám jenom obavy z jiné věci, že tak, jak ta ubytovna byla dlouhodobě nevyužívaná, tak je poněkud schátrala, abych to řekl slušně, a je otázka, nakolik budeme mít prostředky, aby jsme ten barák dali do dobrého stavu. Z toho mám trošku obavy, ale nejprve ho musíme získat a pak se můžeme bavit o tom, co s ním provedeme dál. Tak Změna a Zelení vždycky podporovali to, aby město získalo ubytovnu, takže z tohohle pohledu jsme jakoby spokojení, že konečně to vypadá, že ten převod bude dokončen. Trošku je zvláštní, jaké pozemky se směňují, ale jako asi u toho trošku zavřeme oči a vezmeme to tak, že to hledala se nějaká protihodnota, aby město nemuselo platit nějakou tu nesmyslně vysokou cenu, za kterou by se to muselo kupovat, ale o tom, k čemu budou parkovací místa fakultní nemocnici, tak trošičku pochybuji a má to taky trošku riziko v tom, že se tím odsouvá projekt na stavbu parkovacího domu, protože fakultní nemocnice nemůže stavět parkovací dům, nemůže ho financovat, ona primárně musí investovat do nemocniční péče, nikoli do stavby toho parkovacího domu, takže to trošičku tuto věc s tím parkováním komplikuje, ale obecně to podporujeme. My si myslíme, že by se mělo primárně ověřit, aby ta ubytovna mohla být transformována na bydlení, aby tam bylo bydlení dostupné, částečně sociální, případně nějaká doplňková funkce se sociálními službami. Víme, že tam je problém s parkováním, ale dá se to podle nás řešit.